Takže ahoj, já tě vítám u dalšího videa. V dnešním videu se budeme bavit o tom, na co si dát pozor, pakliže chováme andulky. Doporučuji slednout video, dám ho do popisku videa, nebezpečí v každé domácnosti. To si zhlédněte, na to se zaměřte, na to si určitě dávat pozor. Pojďte mě, Stepane, pojď, můžeš povídat tady. Takže určitě zhlédněte video, na to si dejte pozor, ale já zkráceně řeknu, na co si dávat extra pozor, když chováme andulky, co bychom neměli používat, jaký prostředky, určitě přítomnosti andulek nepoužívat, jak nevařit, takže nebudu to prodlužovat a začneme teflon. Teflonový nádobí, žehličky, různý, nevím, kulmy nebo z čeho, co ještě všechno obsahuje teflon, velice nevhodný pro andulky. Můžete to používat maximálně daleko od andulek a větrat, ale i tak je tam riziko, že doporučuji vyměnit kastroly, pánve, nežehlit u těch andulek, nebo dneska už jsou jiný druhy, takový šetrnější žehličky a tohle, už asi moc teflonových není, ale i tak dávat si pozor na teflonový nádobí, výpary prostě andulky zabíjejí. Bohužel to riziko úmrtí je tam 90%, moc se těch andulek a celkově papoušků nezachrání při téhle otravě. Další, co si dát pozor, když jsme u toho vaření, samočistící program v troubě. Já jsem to nikdy nečistil, ale viděl jsem nějaký video, dá se nějaký kalíšek do té trouby, ono se to jakoby sleze samo, pak to jenom nějak setřete. Tyhle výpary od tohohle samočistícího prostředku taky andulkám ubližujou, takže čistit klasicky, například něčím otřít, vyvětrat hlavně, obzvlášť tam, kde chováte andulky, jestli chováte v kuchyni. Sice je to nejhorší, co můžete chovat v kuchyni, kde je teda můžete chovat, to už nedoporučuji, ale někdo nemá velký byt, tak prostě se nedá nic dělat. Takže větrat, andulky zakrývat, aby neměly průval, nenastydly, ale vyhýbat se tady s těm prostě agresivním prostředkům. To samé při čištění klece. Někdo psal, používám sanitol, můžete použít ocet, sanitol bych nedoporučoval, je to dezinfekce, andulka to může bolíznout, opět se otráví. Jediné, co je bezpečný, biokyl, dezinfekce F10 a spoustu další dezinfekcí je třeba od Trixie a takhle. Ale to je vždycky stejně lepší nastříkat a ještě otřít třeba horkou vodou. Při tom biokylu to nemusíte, při té F10 taky snad nemusíte, to jenom nastříkáte, necháte působit, vyschnout, ale nestříkat na andulky, nestříkat na jídlo. A hlavně nepoužívat prostředky, jako je savo, sanitol, to všechno je andulky podráždí, poleptá a můžou se prostě otrávit. A tam ta záchrana je zase minimální, zase to nejde úplně tu andulku zachránit, je to malý papoušek. I velký papoušek s tím bude mít problémy, bude poleptaný. I lidi samozřejmě se můžou poleptat. Ocet lidi používají, není tak agresivní, je to v pohodě, dokonce acidomit, co se dává do vody, bavili jsme se o vitamínech, tak ten dokonce obsahuje podle mě nějaký množství octu, nebo myslím, že to tam je i ve složení, protože to tak prostě smrdí. A takže ocet je nezávadný, můžeme používat. Dávat si pozor na nějaké plasty, bavlnu, to všechno andulkám škodí, to jsme se bavili. Když to pozřou, bavlna nestráví, skončí ve voleti a nemusí to být za měsíc, může to být za 5 let a to už je pak konečná pro tu andulku, operace, rozříznutí, volete, zašití. Stojí vás to peníze, takže zbytečně a hlavně stojí to andulku život. Další, co je nevhodný, určitě nějaký kousky plastů, nějaký ostrý, nevím, špendlíky, karabiny, na ty si dá pozor, vždycky zašroubovat, zacvaknout, aby se ta andulka nezabodla do zobáku, nevypíchla si oči, co ještě bývá tak nejčastěji, co andulce může ohrozit. Určitě ohrožující životu je otevřený okno, dveře, andulka vám udělá feng, odletí, už ji nenajdete, malá pravděpodobnost, samozřejmě jsou případy, kdy andulka pravděpodobně, vždycky andulka jde za nějakým ptactvem, takže skončí u někoho na volejaře, a nebo když má větší smůlu, tak jí sloví nějaký dravec, kočka, velký pták a tak. Takže dávat si bacha, vždycky, než pouštím andulky, zavřený okna, zavřený dveře, pořídit si sítě, určitě je to paráda na léto, ale i tak ty andulky mít pod dozorem, může tu síť protrhnout, když si uděláte kvalitní, máte jistotu, že nemusí, nemůže.
otrava nějaký kytek, že kytky z prostředí andulek dát pryč, ať jsou vhodný nebo nevhodný, dělal jsem video. I to, na to si dát pozor, protože andulky neví, kdy mají dost a mohly by z těch kytek dostat střední potíže. Při těch kytkách, které jsou nevhodný, by se mohly otrávit zase. Takže i na tohle si dát bacha. Čistící prostředky, teflon, rostliny, otevřený okna, to jsou asi ty základní věci, na co si dát bacha. Zrcadla, skla, jak zakrýt, jak je naučit nebo urat. Ukazovali jsme se ve videu, co jsem tady všechno řekl, tak jsem už natočil, takže klidně si to vždycky pod názvem najdi a zadej andulkář, že dáš jak zabezpečit, nebo jak na okna a zrcadla, andulkář, najdi ti to video. A co se ještě tak dávat bacha, stará, strava, bobky, dělat úklid, velký úklid jednou týdně, okolo klecí, kam by padají bobky, kde by mohli pozřít nějaký bobek, uklízet bobden, nebo aspoň každý den, když sní nějaký bobek, že je na stromě, není ten bobek třeba měsíc starý, nevadí, je v tom vitamin B, ty andulky to potřebují, dokonce se stane, že andulka na vás přistane, vykadí se, sama to po sobě sní, nic se jí nestane, je to z toho důvodu, že v tom mají vitamin B, trávej to, zase to vyloučej, ale nemůžou mít prostě starou stravu, schnilou, plesnivou, zmrzlou, studenou z lednice, to všechno jim ubližuje na zdraví. Listí jídlo velice nevhodný, takže na tohle všechno si dát pozor. Už to zaznělo v několika videích, takže opakování matka moudrosti, tohle je zhrnutí, na co si konkrétně dát pozor. Co bývá často špatně, prostředky, vaření, lidi moc o tom nevědějí, to na to nekoukají, nebo to nečtou, nebo prostě nestudujou, co by měla ta andulka mít a neví. A to je asi tak všechno, co mi teď z hlavy napadá, samozřejmě je toho víc, takže si klikni na to video dole, jestli to neviděl. Nebezpečí v každé domácnosti, tam jsem procházel jednotlivé místnosti, ještě teda ve starém bytě, ale procházel jsem jednotlivé místnosti, na co si dát bacha, třeba mucholapky, velký zlo, andulka na tom přistane, přichytí se, bude volepená, když neumře na stres, tak to přežije, ale bude volepená několik měsíců, než si to všechno vymeje. Není to taky nic dobrýho, asi ta látka, co to drží, lepidla, určitě nelepit vteřiňákem, tamnou pistolí lepit herkulesem, zásadně dřevo, jinak všechno spojovat vrutama, pozor, aby nikde nebyly vykouklí, vruty, kolíky, prostě paráda, uděláte si strom. Ještě mě tak napadá svíčky, musí zmizet z andulčí vzdálenosti, popálí se o plamen, výpary, difuzéry do zásuvek, různý stříkadla, parfémy, deodoranty, to všechno andulce poleptá, dýchací cesty, nějaký krémy, nemazace, úplně jakoby, když jdete k těm andulkám, když jdete k těm andulkám, buďte smradlaví, nemazejte se, nemejte si hlavu, protože budete mít ručník na hlavě, budou vám vyzobávat z toho ručníku bavlnu, může se jim to ucpat, ruce vám volížou, budete mít odmejdla, prostě umejte se, ale nemejte se tak, že byste měli na sobě nějaký nánosy, nějaký krémy, prostě na to si dát bacha, andulka to volízne a je zlé, musíte řešit veterinu, je to váš čas, může to stát andulku život, prostě dávat si na to bacha. Takže to by bylo asi tak k videu, co mě napadlo, teďka z hlavy. Ještě tady koukám na elektřinu, nám teda na to nechodí, ale jsou případy, kdy andulky nebo jiný papoušci můžou přehryzat dráty, nudějí se, nemají dost vyžití, tady mají si myslím dost vyžití, tak se nudějí, požírají různý dráty a tohle, mohlo by je to zabít, mohlo by jim ty látky ublížit, taky si dávat bacha všechno zajistit, ještě než si pořídíte andulku, ale to všechno je snad v těch nebezpečí v každé domácnosti. Kdybych na něco zapomněl, přidej to do komentáře, lidi si ty komentáře budou číst, řeknou si jo, tak tohle to ještě navíc, na to si dám bacha. A to je tak asi všechno, takže se zase uvidíme u příštího videa, budu se těšit a měj se hezky, ahoj.